za předané slovo a myslím předem se strašně omluvit všem, protože tady vůbec vystoupím je ode mě strašná doufalost, protože vlastně nevím, jak bych vám to řekl. No právě, to taky není tak úplně zaručitelný při mým sýpavým hlase. Já jsem si tam oznámil něco velice vlastně ambiciozního, co se nedaří jen tak jako rychle sformulovat. A je to vlastně tady vina naší paní ředitelky, která mě tak přemlouvala, že jsem nakonec podlehl. Ale tak jak bychom to udělali? Já myslím, že jo, především bych chtěl teda říct, že by bylo asi ideální, kdybyste mi do toho co nejvíc skákali jako rovnou, přitom nebudu mluvit, protože to mě prostě zachráníte. Možná, že bych se měl vrátit k té předchozí přednášce, protože tam se mi zdálo, že se mi jako vynoří nějaký záchytný bod. Ani v těch diskuzích tam, nevím, co tam vlastně zaznělo, ale když si uvědomíme, jak teda to děláme s těmi perspektivami a jak ty perspektivy podržíme rozlišené, takže vlastně musíme si uvědomit, že k tomu potřebujeme něco jako paměť a fantazii, jak to mám říct, jako nejhrubě. Bez toho bychom vůbec nic z toho, co jsme tady slyšeli, nemohli pomyslet. A tudy bych se chtěl dostat k tomu svému tématu. Tak jak jsem se k tomu dostal. No a při tom sledování Heideggera, jeho filozofie, jsem stále narážel na to, jak on zdůrazňuje důležitost časovosti pro pochopení a popis toho, co to je člověk a co to je existovat a tak dále. A možná víte, že Zeit, ten spis Bytí a čas byl ohlášen jako první část dalšího pojednání a další část Heidegger údajně se napsal, ale zničil, takže se snad opravdu vůbec nedochovala, přestože jinak z těch jeho spisů se doho dochovalo asi 2 metry kníže, teď je pořád to není všechno vydáno. A tadyhle to pokračování snad opravdu spál jen vlastně. Ale místo toho se věnoval pečlivě Immanuelu Kantovi a dal si velkou práci právě, aby v tom Kantovi našel a zdůraznil oproti běžnému mění, že totiž ty Kantovy aktuální formy názorů, které jsou u Kanta čas a prostor, takže nejsou tak docela stejně původní a že podle Heideggera ten čas je přece jenom důležitější a má jako důležitější funkci. Tohleto mi začalo pomalu postupně připadat čím dál tím problematičtější a pořád jako si s tím nevím tak docela rady, protože na to vlastně nemám dost času a nadání. Ale chtěl bych nějak připomenout prostě, že
že ta prostorovost vůči té časovosti je nám zásadně důležitá. A tak Heideggerova kritika už je velmi dob jeho filozofování vždycky připomíná, jak ten Aristoteles to s tím časem vymyslel vlastně špatně, jakože teda se snažil, myslel to dobře, vymyslel to špatně, ale s tím časem, že to má špatně, protože předvádí ten čas jako na modelu přímky. Jakoby prostě na té přímce jsme si udělali někde bod a to, co je na jednu stranu, tak to je před námi, to ještě není, to, co je na druhou stranu, to bude, to je za námi, to už bylo. A teď jako bychom se po té přímce s tím bodem pohybovali, takže to, co je od ní kousek dál, tak za chvilku se tam dostaneme a přijde to. A tohle to on samozřejmě jako odmítá jako základní způsob porozumění časovosti a má samozřejmě velkou pravdu a předvádí úžasnou filozofii časovosti, kde předvede, jak ta lidská existence je rozpjatá do té budoucnosti a minulosti, jak prostě musí, aby vůbec mohla existovat, tak jak musí být pořád před sebou, ale zároveň někdy za sebou, že? A tyhle všechny extáze, a to mi říká, musí prostě umět vyčet pohromadě a vyznacení. Tak to samozřejmě jako hezký, ale to, o co mě jde, je, že ta stejná původnost toho času a prostoru, té časovosti a prostorovosti, je nějak přesto všechno nezbytná a taková indikace toho, že i pro toho Heideggera to není tak úplně vyřízeno, je v tom, že ty se vlastně o prostoru je toho velice málo a jsou tam dokonce i taková místa, speciálně v té poslední publikované přednášce, ono kromě těch 2 metrů nebo 3 metrů těch knih, které postupně vycházejí, Heidegger sám toho publikoval relativně dost málo a poslední přednáška, kterou publikoval, poslední text, který publikoval, byla přednáška, která se jmenuje Zeit und Sein, obráceně než ta hlavná kniha. A tuhle přednášku přednesl, myslím, Cerisy Ansal pro francouzské publikum na takovém semináři. Francouzi ho tenkrát po válce měli trochu víc rádi než Němci, do kterých to byl odporný nacista, což je samozřejmě mu pravda. A tam přednesl tuhle přednášku a ti Francouzi pořád chtěli, aby se to vydalo a pořád on to nechtěl vydat. A nakonec teda asi po 10 letech to Francouzi vydali francouzsky a pak se to vyšlo do letošní německy. A tak já nevím jako vlastně proč, jo, ale jedna věc, která se mi zdá, že to mi tam tak jako nastupla jako důvod, bylo to, že on tam zase mluví jako o tom čase a té časovosti vlastně ze svého relativně postního hlediska. A teď tam v tom textu je použito velká spousta všelijakých prostorových metafor. Dokonce se tam používá termín Raumzeit přes tu pomlčku přes spojovní. Jakoby jeden pojem. A nakonec se tam Heidegger jako sám vznesl takovou námitku, že tady přece používal spoustu prostorových metafor a že teda jako jestli teda nemluví zároveň taky o tom prostoru a říká, no jo, ale to jsou všechno předprostorové metafory. Takže jako by se k tomu prostoru samotnému v té přednášce nakonec nedostane, přestože k tomu nějak míří, že říká Rancaj, spojovníkem. No,
A tak mě se prostě zdá, že... Ano, no, jistě, ano, to je... Znamená, když jsme se to pochopil, jakoby naznačuje, že myslí jakoby v prostoru výkonně, a tedy o tom prostoru mluví. No, já nevím, tak jako čtenář získává postupně intenzivní dojem, že nějak k tomu, aby mohl mluvit o tom čase, tak potřebuje ty prostorové metafory. A on si toho sám všimne, on si toho pak sám všimne. A sám jako na to takhle vlastně upozorní nějak. Ale sám si udělá takovou divnou výjimku. To necháme, že? Je to jsou předprostorové metafory a k tomu prostoru bychom se teprve jakoby dostali, ale nedostali. No. Takže já tohleto, to je jenom taková jako takový naznačení toho, kde by to tak jako podemřelé, no. No a takže já si prostě myslím, že to, že ten Aristoteles předvádí ten čas k tomu účelu, k jakým on to potřebuje, že to dělá jako vždycky, a že vlastně tato konvertibilita té představy toho primitivní času do té prostorové metafory, té metafory té činky, je nějak jako zásadně důležitá a nezbytná. A že bychom o bezní, jestli je to prostorové metaforičnosti, že bychom o tom čase vlastně toho nemohli mluvit. Když si zase připomenu to, jak jsem tady tak jenom velice zkušně naznačil to politického bytí a času, kde tam je ta extaze a ten vázeň, ten pobyt je rozpřažen a zároveň prostě je sebe, že? Vždycky před sebou, jako to já a situaci, že toho, co bylo. No, tak je to v podstatě prostorová metafora zase. Jo? Nedá se to vůbec jinak říct. No, takže to má nějakou zásadní důležitost a ten závěr z toho, který předběží by byl, neumíme mluvit o čase bez prostorových metafor. A teďka opačně. Když si představíme, jak jsme na tom s tím prostorem, tak nebudu tady podávat podrobný výklad toho, co tam myslí formami názoru. To myslí teda formou názoru prostoru. Ale budeme to nakonec potřebovat, ale tak třeba se bez toho detailního popisu obejdeme. Když si prostě představíme, že no, tak zatím začneme tím, že jsme prostě tady a jdeme se podívat máme na stránku svatého Prokopa, tak prostě k tomu potřebuje nějaký čas, aby jsme tam došli. Když se prostě podívám tam na ten strom a tam na ten kostel, tak abych jako přešel jednou z druhému, tak na to potřebuje nějaký čas. Dokonce i když si tohleto představím v abstraktní představě, jakože to tam ten a priorní formě prostorové, tak na to, abych si představil trojúhelník, tak si ho musím právě jakoby táhnout, musím to udělat. Tam říká přímku, si představit jistým v tom názoru a priorním táhnu. A takže vlastně já nemůžu ten prostor, kterým na druhé straně jsem schopen mít ty předmětnosti zároveň, tak já je můžu mít zároveň jedině pod podmínkou, že jsem nucen se od jednoho toho předmětu k tomu druhému, které mám zároveň, dostávat jakoby postup, čili jakoby
postup. Já je můžu mít zároveň jako různé, jenom proto, že se od jednoho k druhému musím přenést v těch abstraktních myšlenkách postupně. Jinak bych se totiž neměl různé. No a takže druhý důsledek z této úvahy je, že já nemůžu mít ani tu abstraktní formální představu prostoru bez té časovosti. V tomto smyslu se mi zdá, že ty formy opravdu jsou jakoby stejně původní, stejně původní, a že se jako jedna bez druhé neobejde. A že ten Kant to takhle v podstatě myslí. A samozřejmě, když se to čte, tak to jsou vždycky knihy, ještě navíc tady říká čistého rozumu a první vydání, druhé vydání, ten Kant to celé jako vymyslel ze své geniality, takže to neměl nikdy hotový, tak začal to vymyslet, že byl nejčí star, tak pak ještě umřel to všem. Prostě to jsou věci, že tam se samozřejmě najde ledacos, jo. Takže může Heidegger klidně argumentovat některými místy, kde bude dokazovat, že to ten Kant myslel přece jenom tak, že ten čas je původnější než ten prostor. Ale já bych si to o tom Kantovi nemyslel. No. A teďka teda ten další krok, tak vyboval jsem si tak jako si představit, jak je to s tou formální logikou a s tou matematikou, tak napřed v té matematice, tak jsem měl takovou předmluvu o tom, jak je člověk bytost konečná a smrtelná, ale to vám nebudu číst, to až možná až nebudu nic říkat. Tak prostě smrtelná konečná bytost je bytost na něco odkázaná. Vždycky nám něco chybí, musíme to někde vyskat. Jsme ovšem zase na druhé straně zařízení tak, že je docela jako dlouhý život nepřichotný zajistit tím, že ty věci, co nemáme a co není odkázaný, taky někdy jako najdeme, zprastíme, seženeme. No, ale ta odkázanost, o kterou mě teda tady teďka jde, je právě to, co zase ten Kant vymyslel jako tu základnější záležitost, že teď jsme odkázáni, že jsme odkázáni na to, s čím se můžeme setkat. Že prostě nemáme, když to zkrátím, že náš rozum nemá charakter rozumu božského, který když, podle Kanta, když něco pomyslí, tak tím, že to pomyslí, tak ta věc se uskuteční. Čili, že náš rozum není intellectus archetypus nebo originarius, nýbrž derivativus. Takže to má ovšem zásadní důležitost, která je důležitá hlavně pro matematiku, tedy na tom kruhu posluchačů, a která ku podivu je v dnešní době, což znamená asi tak 200 let, je nějakým způsobem zanedbávaná nebo opomíjená. A to je ta další věc, která mě vlastně pořád dokola trápí a vlastně na to narazíme. Že totiž sice mluvíme mysle, máme tu schopnost spontaneity pojmů, ale k tomu, aby ty pojmy něco pro nás znamenaly, tak musí se na něco vztahovat. A to něco, na co se vztahují,
ty, my těmi pojmy nemůžeme dát. My jsme prostě v tomto smyslu zase ta smrtelná konečná bytost. V podstatě je to, co s vámi to jsem říkal před chvilkou, ten Bůh, jako když pomyslí ten pojem, že, tak si v tom pomyšlení toho pojmu dává tu věc. Jo. My můžeme pomyslet pojem, ale nic si tím nedáme. Čo? To znamená, když si pomyslíme jednorožce, tak jako on se nám tady jaksi nezmotní. Že? A v tom je ta chytačka, v tom je ten problém. Takže proto ten Kant začal mluvit o těch formách názoru a šlo o to, že ten pojem názoru je ta paralela k tomu pojmu toho pojmu. A že totiž tím názorem v tom česky teda slyšíme to vidění, to zření, jo, tak on samozřejmě myslí názor v tom nejširším smyslu slova, takže do toho patří nejen všechny smysly, ale konec konců i to, co jsme schopni zase v úvodovkách nazývat v těch čistých pojmech, v těch čistých formách názorů. I ty formy názorů mají pro něho nějakou čistou rozmanitost a i tam jako jsme schopni něco nazývat. To je stručně řečeno to, když si představíme geometrický útvar nebo něco takového, tak si to představujeme v tom čistém názoru, aniž bychom tam měli nějaké ty materializované jako ty trojúhelníky. No a teďka jde o to, že ta matematika těch posledních 200 let z různých důvodů, které ne všechny jsou tak úplně prohlédnitelné, se začala snažit obejít se bez tohohle toho omezení, že totiž musíme nějakým způsobem tu naši pojmovou schopnost rozumovou aplikovat na něco, co je nám dáno, co jsme si nemohli vymyslet. Tak teďka dám. No, zopakovat ještě jednou, no, tak si by bylo potřeba výraznit ten rozdíl mezi tou smyslovostí obyčejnou, které jsou nám dány materiální předměty, a tou smyslovostí čistou a priorní, jak říká Kant, v které o žádnou materiální za nás nejde, ale která znamená, že ta forma toho, které se nám ty materiální věci dávají, tu formu toho, které se nám ty materiální věci dávají, a to znamená, ať už teda v tom, že jejich různé takové rozmázané prostory, anebo že teda se nám zjevují postupně, takže tu formální stránku toho, jak se nám věci materiální dávají ten názor, takže tu jsme si schopni představit bez těch materiálních věcí. A když jsme si schopni tohle představit bez těch materiálních věcí, jo, tak tomu říkali, že to je čisté, to znamená vyčištěné od těch materiálů, od té látky. A zároveň říká, že tyhle ty formy jsou a priorní, což bychom v rychlosti mohli popsat jak přesně. Že to je něco,
So, je nám sice ráno, ale ne tak, že bychom to z těch materiálních věcí abstrahovali. To je další taková záležitost, která je bodem jako úrazu. Že? Když Husserl mluví o těchto věcech, třeba v tom slavném textu o původu geometrie, tak je to velice špatně srozumitelné, protože on tam jakýmsi zvláštním způsobem nejasňuje tadyhle ten problém. On se tváří, jak on na jedné straně jako je jasné, že chápe, co to znamená umět se orientovat v té apriorní představě, dejme tomu euklidovského trojrozměrného prostoru, které rozumíme, co jsou tomu, co jsou to ideální kružnice, co jsou to trojúhelníky, co jsou to úzly a tak dále. Jak tam platí Pythagorova věta? Ale tváří, a zároveň se ale tváří, jako bychom se k tomuhle dostali tím, že v dílně se snažíme udělat hoblíkem rovné prkno a ještě dokonce hranaté, a že z toho, jak se o tohle snažíme, takže se jakoby, že tou abstrakcí z tohohle toho nějak si vytvoříme tuto představu, tuto představu v té čisté tvorbě. Tohleto se musí vlastně odmítnout, protože kdybychom nerozuměli té čisté představě předem a priori, tak bychom nikdy nepřišli na to, že můžeme udělat to rovný prkno, že ho můžeme udělat pravou úhlou. Hranaté a tak dále. Jo? Takže to, k čemu potřebujeme tu zkušenost z té dílny a z toho jakéhokoliv jiného života, a o které se říká, že abstraktní z téhle zkušenosti se dostáváme k té čisté formalitě, tak tahle zkušenost má jinou funkci a mluví o tom třeba Aristoteles, říká tomu epagogie, což se překládá novodobě jako indukce, v matematice se to slovo používá, ale ono má teda původně jaksi trošičku jiný, širší význam a to ten, že a Platón samozřejmě o tom má celý mýtus. Ten význam je ten, že my tím, že v té zkušenosti s těmi předměty se setkáváme, tak oni nás jakoby navedou na to, že my jsme schopni vidět to ideální čisté. Tak Platón o tomhletom říká tu pohádku, teď nevím, kde to je, myslím, že Fajderovi. Jak ty duše, dokud nemají tělo, než se vtělí, tak jak jezdí v doprovodu Boha, patrně Apolona, jak jezdí po obloze a při té projížďce si postupně prohlížejí všelijaké ty ideální tvary, je to taková geometrická procházka, tím apriorním prostorem, kde ty tvary jsou realizovány. A když potom se ty duše vtělí, tak to vtělování je takový proces jako násilný, ty tak přirovnává to tak jako k tomu porodu, když to dítě se rodí, že tak jako násilný. A přitom skoro všechno vypomené, protože prostě to násilí je takové jako veliký. Narodit do toho těla. No ale něco si přece nepamatuje,
A když to zapomněla, tak to nezapomněla úplně, někde to má jako vzadu. Vzadu je to jenom uschováno. A pomocí těch zkušeností z toho materiálního světa si na to může vzpomenout. Jo? Takže to, co mi se běžně říká abstraktně, a to se chápe tak, že člověk jako neví napřed vůbec nic o těch geometrických tvarech a tím, že prostě pracuje s nějakým předměty, tak tím se k ním dostane, jako by si je vytvořil. Tak tady se to musí pochopit tak, že on s nimi pracuje, protože předem zná a on si jenom postupně na to tím pracováním vzpomene. No, Platon říká vzpomene. Předvádí to na tom otrokovi, kterého ten Sokrates naučí odvodit Pythagorovu větu, protože ten je naprosto negramotný a nikdy nic takového neslyšel a neviděl. No, tak to jste jistě všichni četli. Tohle to druhý je Diálogu jménem. Ten pojem epagoge, tak Aristoteles to občas potřebuje dost silně. A právě tam, kde třeba zavádí úplně nové pojmy, toho by se říct filozofické pojmy, které předtím žádné filozofii jeho předchůdců se nevyskytovaly a potřebuje nějakým způsobem vysvětlit těm posluchačům, co ten pojem znamená. Jo? Tak to je taková zvláštní situace. Mluví se o něčem, co nikdy předtím nikdo neřekl. Ve zkušenosti to potom už se to tam vidí, jo? Jo? Když se to napřed děje. Takže on to provede tak, že poví nějakou historku jednu a na té historce doufá, že těm posluchačům se podaří pochopit, co on tím pojmem myslí. Tam si vzpomínám na kouzí známou historku o tom, co to je dynamis v tom širším smyslu, co to je možnost. A tak tam povídá tu pohádku o tom, jak si sochař vezme kus dřeva a vytesá z něho, co z něho vytesá, silen a nějaký a říká, a on je v možnosti v tom stromu. No. A tím předvede, co myslí tím rozšířeným pojmem té možnosti. Zastavět se jako daleko složitější a složitější, ale tohle to předvede poté, co podrobně vysvětlil pojem možnosti v úzkém smyslu na pojmu pohybu a tak dále, tak potom zavede v další části toho spisu, zavede ten pojem možnosti epipleon jako v širším smyslu a ty pojmy se liší, protože není ten týž pojem dynamis. Jo. Dynamiska ta kinézní, dynamis epipleon jsou jako dvě různý pojmy, které spolu teda samozřejmě vnitřně souvisí, ale jde tam o to rozšíření. A to provede pomocí té epagoge. A to není jediný případ, prostě epagoge je pro něho jako zásadní technologie, jak někomu to vysvětlit. No. Tak. Jo, Bolšku, ty bys chtěla bych něco řekl ještě jednou. Bylo to ono, nebo jsem říkal. Matematika se snažila obejít, a to se ano. Jo. No, snažila se vyvrátit, nebo obejít se jako bez toho Kantova rozlišení té lidské poznávací schopnosti na tu receptivitu, že musím něco od někud dostat, a abych mohl spontaneitou myšlenkovou s tím, co dostanu, nějakým způsobem zacházet a něco mi z toho vzniklo.
jde dokonce tak daleko, že říká pojem bez názoru je prázdný, nemá nic nedostat. Ale názor bez pojmu je slepý. To sice dostal, ale neví co. No? Takže tímhle tím způsobem to zdrobní. A teďka právě během toho 19. století začal to nejspíš Bolzano tady milovaný a opilovaný, že? A myslím, že to je důležitý. Tak to začal Bolzano, protože studoval tam ta, intenzivně, ale tuhle tu záležitost nechtěl pochopit. No ne, to tvrdí on, Bolzano tvrdí, že tohle prostě nemůže přijmout a že to je špatně, že to prostě tak není. Čili jako já jenom chci připomenout, že Bolzano zahajuje tu tradici toho, že by se člověk, že by se to lidská schopnost rozumění a poznání mohla obejít, nebo měla dokonce, nebo že ona se obejde bez té recepty. Čili že by člověk sice samozřejmě materiální předmětnosti, ty jako musí dostat zvenku, to asi by Bolzano nepopíral, ale že se bez toho obejde v té a priori sféře. To. A tohle se potom traduje dál až tak, že novokantovci, kteří sami se ke Kantovi výslovně hlásili, takže novokantovci sami mu, Kantovi, se snažili tuto základní kantovskou nauku opravit a deformovat tak, že mu tu receptivitu zakázali. To výslovně potom má spis jakýsi Cohen, já jsem zapomněl, v Marburské školy a výsledkem toho bylo, že shodou názoru si staly kategorie jsou v dálkosti toho specifikování, jak to teda s tou pojmovou schopností je, tak prostě najednou těch novokantovců, který si ke Kantovi hlásí, tak ho chtějí napravit tím, že mu shodou názoru udělají kategorie. Podobný názor už tam prostě potom žádný nechol, je to prostě hrůza. No. A myslím si, že v těch politikách našich nedorozumění, nebo mých nedorozumění, je to právě v tomhletom obsaženo, že ta matematika by se jakoby chtěla obejít bez tohohle toho pokorného připuštění, že i v té čisté a priori oblasti jsme nějakým způsobem konečné bytosti odkázané na to, ale jedině z této odkázanosti můžeme vůbec něco vymyslet. Ta odkázanost pak detailů souvisí s tím, že jediné, co si umíme představit, a zase to znamená představit si, jo? To znamená podívat se, co je nám dáno. Tak jediné, co si umíme představit, je trojrozměrný prostor. Když potom budeme zavádět celorozměrné prostory, to je ta námitka, že? Která na tohle to přijde, tak to prostě vypadá tak, že my si tou rozumovou schopností pojmovou si jakoby vezmeme nějakou tu část té struktury, kterou si umíme představit, to znamená z toho prvního prostoru. My když se ho představíme, nebo když si představujeme ty předmětnosti geometrické v tom trojrozměrném prostoru, tak my o nich pomocí té pojmové schopnosti rozumovat umíme to opravdu říct. A tohle to, co o tom umíme říct, tak to, z toho si můžeme něco zvolit, nějaký ten element toho, co o tom říkáme, a ten můžeme prostě třeba tu trojrozměrnost, tak můžeme jistě tak zkusme čtyři, jo?
a zkusme 5-6. No a co teďka ale musíme dělat, tak my musíme si uvědomit, že tím, že řekneme 4 rozměry, že teda budeme mít, tak že to je něco, co už teda v té odkázanosti toho a prvního názoru nedostáváme. A že teda, když budeme chtít tím způsobem dál přemýšlet, takže sice jakoby můžeme, a to je ta jasná vymoženost, kterou teda ta matematika při téhle té provinilosti, kde se jako přinesla, já jako proti tomu už nemám, jo. Tak že my si, že my prostě umíme, že my umíme zároveň držet to, co nezbytně musíme vyzřít v tom prvním prostoru. Plus tadyhle tu deformaci, kterou do toho přidáváme tím, že jsme si se spontaneity pojmové rozhodli mluvit o rozměru 4. A to, co musíme dělat potom v té matematice nebo v té geometrii, tak aby to byla matematika a ne fantasmagorie, tak musíme umět tuhle tu deformaci držet pořád stejnou. Rozumíte, co myslím, jo? Nemůžeme každou chvilku si tím pojmem tam přidat něco jiného. Jo? No samozřejmě, že je jiné potom. Takže tam můžeš hlas problémy a otázky, které to byl dříve změrné, jsou to to banální, nebo když... Ano, ano. Ale určitě, když jsi někde jinde, máš jiný typ problémy. Ano, ale to, co já chci zdůraznit, je, jak tohleto jinde udržím, aby bylo pořád stejný. Jak to udělám, aby se mi ten čtyřrozměrný prostor každou chvilku neměnil počet rozměrů, jo? Já musím něco zásadního udržet jako to tež. Ve svý hlavě a nebo v tom okolí těch lidí, kteří se tím zabývají? No samozřejmě ve svý hlavě, kde to nedělám. Kde to nedělám, tak ty všichni ostatní mají tu hlavu stejnou jako to, to nejsou jako různý realizace. To je další věc, jako to Husserl si myslí, že ty konkrétní fenomény jsou jednotlivými realizacemi nějakých těch ideí. To nechme stranou, ale no tohle to jde, jo. Takže já nevím třeba s těmi rovnoběžkami, jo. Tak prostě já nemůžu jako připustit, že by se mi rovnoběžky zbíhaly. To prostě už jednak teda se v tom apriorním prostoru, který je mi dán, nikdy nemůže nastat, protože ať si je představu, jak si daleko, a to já si umím představit, jak si daleko, protože tam žádný jako jednotkový rozměr není, tak se mi nezbíhají a navíc dokonce i pojmem, to tak pojmenovávám, proto říkám rovnoběžky, že jo, tak už když řeknu rovnoběžky, no to rovnoběžně, tak už říkám jakoby nějakou hloupost, jo. Takže aby to nebyla hloupost, tak prostě opravdu musím si dát velký pozor a to ta matematika umí si dát tenhle pozor, jo, to zase proti tomu nic, jo, ale to, o co mi jde, je prostě víc si tohohle toho vědom, jestli to stačí nebo radši rovnou se teda prostě hádat, protože ten to není nejvící. Promiň, bezvadně. První byl Eda Gajdoš tady dole. Možná vždycky, když se začne to prostorovosti a časovosti, nahlas. U Kanta. Tak Kant je jako báječný, já to v formě názoru, ale Whitehead, Poincaré, událost je původní, ne? Čas a prostor. Vůbec si nepřekvapuje, že prvotní není prostor, ani prvotní není čas, protože prvotní je událost, se to rozvrhuje do času a prostoru. A to je první námitka toho, že pokud ustoupíme od a priori
a takové úvahy, že přitáhli tady de facto další dvě dimenze. Proč ne? A tím najednou jako nevidím v té konkrétě, kde tvůj úder. No, proč ne? No, protože všechno, co jsi o tom řekl, tak k tomu, abys to mohl říct, tak jsi potřeboval tam ty jako základnější věci. No, aby si mohl času udělat čtvrtý rozměr. Tak si musíš rozumět, co to je rozměr, co jsou to rozměry. Co to je to rozměr. Já jsem to řekl jinak. Původně událo a tu rozvrhuje. A já ukážu, jak ten čas lze rozvrhnout do nějakého rozměru. A přidám tam tu taktilitu a najednou ty modely více rozměrných prostorů jsou mi přirozeným kolbištěm a rozvíjení toho, co jdu dál. Dobře, ale k tomu, abych mohl vůbec jako pojmout nebo říct, vysvětlit někomu, co myslím, no, tak musím prostě být ta bytost odkázaná, smrtelná, tak já to budu muset říct. Jsem odkázán na priorní formu názoru, no, prostoru. Odkázám na vůbec na nějakou názorovost, jo? Takže odkázám sem, ale brání mi to rozvíjet těch víc rozměrů? Je to... No nebrání, já jsem nebránil rozvíjení víc rozměrů, já jsem ale se snažil zrazit, že to rozvíjení těch víc rozměrů je nějakým způsobem překračování toho, co je nyní dáno teda zpětně rečeno na prvním výzvě. A že to překračování je prováděno pomocí pojmů. To je ta hlavní věc. Jo? Jsou námitky, ale já teď si nepamatuju, kdo mi to vždycky namítá, že si Petr nebo kdo, já nevím, že si pořádný geometr dovede zvyknout představovat si čtyřrozměrný prostor. Někdo to určitě vážně tvrdil. Tak to já si myslím, že jako opravdu nejde, no, že to je iluze a že to, co se pod tím myslí, no, že představovat si čtyřrozměrný prostor a pracovat v něm, no, jo, já tak jako pracujeme. Není žádnou přijádný. No, že totiž to, co umí ten geometr, který jako údajně s tím čtyřrozměrným prostor, tak on umí takový rychle a skoro automaticky dodržovat tu podmínku, kterou si tam tím pojmem přidal. To je jako... A že konec konců všechno, co v tom vícerozměrným prostoru jakoby geometricky dokážeme a předvedeme, takže konec konců musíme převést na ten trojrozměrný euklidovský plus tu korekturu toho prohřešku pojmového, který jsme si tam do začátku zavedli. Že to prostě jinak nejde. To je prostě moje tvrzení, který byste měli dokázat. To jenom trošičku pravým způsobem pochopitelně, protože to si představíš, protože to jsem říkal. A já si ho můžu představit jen tak, že znám a mám dopředu dát ten trojrozměr. Jinak se nemůžu vůbec dostat k tomu, abych to chápal jako prostor, abych vůbec... To je to, co jsem chtěl jako tím říct, že prostě to něco představit je iluze, která spočívá v tom, že si představuje ten prohřešek plus ten prohřešek pojmový, který jsem si k tomu přidal. Že to umím tak už dobře a rychle a automaticky, že mi to připadá, jako kdybych se představoval ten prohřešek. Ale má názoru není představování. No dobře, tak to slovo představa. To slovo představa představování. To jsem tady možná pořádně nezmínil. To přece je vlastně alternativa toho, když řeknu názor, že jo? Tam. Jo. Přece když řeknu představ si jednorožce, jo, no tak prostě musím jako jít a zavřít oči a teď si jako variovat koně a srnce a nevím co všecko, co má rohy a tohle a až si jako teda toho jednoduště představí. No ale to není to tež, co jako variovat názor. No to tak, protože to je právě variování názoru. Je variování obsahu. Názor
No dobře, tak jestli musíš... Etická variace, tak to potom to slovo názor musíš v tom technickém smyslu do smyslu forma názoru. No. To jo, no tak... Já jsem teď myslel názor v smyslu obsahu ne, toho nazíraného. O to tady šlo, ten rozdíl mezi... Jo, jo. Že prostor, čtyřořmý prostor nemůže být obsahem. Rozumíme si, není to námitka, je to jenom... To by bylo. Jenom se vrátit krátce k tomu, že já teď nevím, jestli to byl útok teda na to, jak se o matematice mluví, nebo o tom, co rozvíjí. No, trochu je to útok na to, co rozvíjí, protože z toho zanedbání této omezenosti lidské, která je teda, jak se ukazuje na lidskou výhodu, tak zanedbání tohoto omezení dochází k tomu, že se ta matematika klade úkoly, které jsou často velice zbytečné. Jako třeba, já nevím, definovat přirozená čísla. Definovat přirozená čísla, jo? To znamená vykonstruovat, nebo jak bych to řekl, stvořit přirozená čísla z čistých pojmů, bez názoru. Jak to, že ne? No, tak teď všechny ty pokusy nemoc úspěšné jsou teď v tomhle tom, ne? A vybírají se o názor přirozený. Jenomže to zapírají, jenomže to zalhávají, zapírají. Ne? No tak jestli ne, tak to dělají jenom někteří moji kolegové, ale já jim to vždycky připomínám, vyčítám a oni to prostě nechtějí slyšet, takže je to... No. Já si myslím, že to ale je vážný a že to ne vždycky, ne vždycky, tak třeba je to vždycky, že to nebude vždycky, ale... Na horku jdu dál. Proto ten Platón může říct, oni se to nenaučí z těch věcí, oni myslí se to, oni na to musí jako přehnout, jo. To jsem, o tomhle jsem tady mimochodem měl takovou podivnou přednášku, to podobně improvizovanou někdy v loni nebo před loni, jo. Jsem se tady snažil vysvětlit, jako to s tím dětem představit čísla. Proto ten Kant taky může třeba tvrdit, celkem srozumitelně, že sčítání je takzvaná syntetická operace, ne analytická, že já prostě musím si to číslo 5 představit, jak to tím představě, jako to já nevím, třeba 5 bodů, jako to je prostě dokonce. A k tomu si představit vedle, zároveň vedle, těch 7 bodů, abych z toho pak spočítal těch 12, jo? Protože já se jinak k tomu součtu nemůžu dostat. Ani v tom pojmu 5, ani v tom pojmu 7, ta 12 nikdo není. A já jinak než pomocí právě tohohle toho, té odkázanosti na ten názor, nemůžu ten součet projet. A tohle to si myslím, že mu dneska v matematice nikdo nechce vědět. Jak to je? No já myslím, že to je dobře, že ne, že ne. Ono však babě je to. Já jsem to dojím. Jako ty. Jako přirozené čísla jsou krásné čísla. Tohle prostě nepřimotáš, že to se naučí i děti už v obecní škole. A už počítají s číslem a ne s těma číslama. Ale samozřejmě to dělají i ve všech možných jiných oblastech už malí děti, že když mu vysvětlíš, co to je kulatý, tak mu pořád ukazuješ kulaté předměty a ukazuješ mu, tohle je kulatý a on vidí hruzu jabko, že jo. Pak vidí kolo od auta nebo co to je, kde on jako od tebe pokopí, co to je ta kulatý. To musí pokopit sám, to je ta epagogie, jo, pomocí
toho zkušenosti, toho předvádění a ty tak prostě najednou mi vytane, že tam bylo něco jiného, než to, jestli to je Ruska nebo že to prostě tam venku v těch předmětech není. Jo? To je takto jako první to přezení. A to mě připomíná, ale když jsi mluvil o tom, jako když ty přirození číslo budou hodně veliký, jo? Tak že jakoby jsou za nějakým obzorem, jo? Za nějakým horizontem a že kdo ví, co tam patří, jako je, to dodnes nemůžu pochopit. Já prostě přirození čísla jakkoliv veliký. A to, že bych tam do nich pojedný nedopočítal do smrti, to je úplně jiná věc. Ale vím, že tam nic jiného, než že každý bude zase o jednu větší, tam nic jiného bych neměl. Tak to můžeš vědět. To není papírový cestu, to ani nemůžeš vědět, že když máš tady na počítách 1000 věcí, že vždycky na počítách 1000 věcí. No ale to přece s papírový představou vůbec nesouvisí. Tak moc nesouvisí. Ne, to to nemůže to odvodit samozřejmě. To je syntetické sáčky. Tak to jsou dvě různý věci. Tak jedna věc je, když jsou malí, tak to je něco jiné. Ale jak to je, už to je někam hodně daleko, ale zračí o tom. No tak ale to je přesně to, kvůli čemu celou tu přednášku jsem se snažil jako udělat. Prostě já v té apriorní představě, nebo no, v apriorní představě v tom názoru, jo, v tom názoru já si přece dovedu představit jakkoliv velký číslo, v tom smyslu, že to, který bude za ním, bude zase jenom o tu jedničku větší, jo, a vím, rozumím tomu, co to je. A nic se tam stát prostě nemůže, ať to je jakkoliv veliký. Když si představit, že to číslo, kdyby si směl představit to číslo, tak si ano. Ale tak co si na tom neumíš představit? Myslíš jako představit si těch trilion jednotek vedle sebe? No to se já nemusím udělat. Ty to myslíš tak, že ta velikost nemůže ohrozit to pravidlo. No samozřejmě. To by nemělo. To právě. Jak by mohla velikost, a jak by to mohla ohrozit? A které určuje, že se jedná o přirozené číslo. A proč by to mohla? Protože to vidím. To vidím. Nevidíš to. To vidím. Právě. Není třeba vidět, když to pravidlo je stanovené. No to je paradoxion, který opět nechce. Ne, tak ale nemusíme to teďka rozlišit, ale stanovisko prostě je jasný. Já si myslím, že z toho porozumění tomu a priori formě názoru je jasný, že ať už jsou jako veliký, tak pořád je přirozený a to další bude zase přirozený, zase bude něco větší a že tam není to jakoby to si neumím představit už 15. No, ano. Ani 15, jako co pak si představit, kolik vás tady je. No a ty si neumím představit ty přirozené čísla takhle. Ale proč ne, teda stejně, ty můžete tady ty sedy. Takže si představit to přirozené. Co by se tam jako mohlo stát? Že by najednou to další přirozené číslo bylo větší, že dvě nebo tři? Aby bylo další, tak musíš je posetkávající. Vždyť já je znám. Nic neznám. V životě si do tisíce nepočítám. Vždyť bych to dělal. To je přece právě ta, to je právě to, kvůli čemu celou tuhle tu věc jako předvádím.
že já nepotřebuji počítat do tisíce, abych věděl, že 1001 je přirozený číslo. Ale to je další věc, jako jo. Já přece právě tohle to dokazovat nepotřebuji. Protože tohle já v tom názoru mám dáno, to já v tom názoru vidím. To jako kdyby si chtěl dokazovat, po té, co předvedeš takzvaný výkaz příkladový ruky, tak by si chtěl dokazovat ještě kromě toho dál, že ona platí. Kdyby si, já nevím, jako, jak to mám říct. Já to vím, že kvůli nám dotáhnout, že platí v tom omezeném obsahu, že já nevím, že tam nevím, ale že by platila, že i někde jinde. Tak ne. I takovej huser, kdo mě řekne, že pro všechny bytosti, které mají tenhle ten typ jako názorů, ať jsou kdekoliv a kdykoliv a na Marsu a já nevím, jak si tak to bude tak? Co to znamená ten jakýkoliv typ názorů? Přesto je, máme schopnost, naučili jsme se to sít a se naučili sami. Ne. Pro všechny bytosti tohohle toho druhu, Pythagorů, ale ne už pro toho divoka. Ale právě pro toho divocha, který byl jmenovaný Otrok, nikdy nic o tom neslyšel, tak tento přece měl taky. Já tady už asi 50 vykrávám se k tomu věcí Austrálie. Dělám Otrový, na velmi sanecký našem, tam měli zaměstnaní o takového toho místního divocha. To nebo divoch. On už to byl jako vzdělaný člověk. Všechno uměl. Ale jedinou věc neuměl, nepochopil, jakže se pojem kverce, že se mají vidičky a více dá kverce servírovat. To prostě nebyl schopen rozeznat, od jakého kvrce rozložení vidičky. No tak ty, no, každý... Eurocentrismus. Tak ty lidi nemají nadání, tak to nemají to není nadání, to je možná chytřejší, než je to vyskám, ale tohle neumí. To opravdu takhle by nešlo. Kdyby to totiž bylo takhle, tak jak teda říkáš, to znamená, kdyby to mělo platit jenom české civilizaci, no tak to by prostě jsme neměli žádnou vědu a vůbec nic. Myslíš, že to byla nevědět? Když z toho přece vychází. Ale ne, to přece je jenom tak, že to ředitko si jako, když to řekni slušně, výsledně vzpomněl, jak to s tím světem je. S tím světem to tak je bez ohledu na Řecko. Ne, tak to je jako opravdu důležitá a vážná věc. To jako patří teda k základům vědy sakramentsky jako základní problém. Rozplývá. Tak ještě jeden dotaz tady byl. Ono, je to důležité. Ono to je přímo jako, co vlastně teď se začalo řešit. Já se prostě vás chci zeptat, jaký vůbec si dovedete představit, nějaký metodologický postup, jak teda vyřešit, jestli skutečně, dejme tomu ten třírozměrný euklidový prostor, je teda a priori. V tom smyslu, jak říkáte, že prostě dejme tomu, jakýkoliv člověk to v sobě má. A jak rozlišit tady to tvrzení od toho, že prostě vy jako člověk, který tomu věříte, tak budete všechny ostatní jako pohledy těch lidí, kteří vám budou tvrdit, že to tak jako nemají, tak budete převádět ty jejich pojmy, ty jejich obrazy právě na tady ten přírozměrný prostor. Jak tady to jako... Já nebudu převádět. Když budete tvrdit, že ty australský domorodci prostě to v sobě nějak mají, akorát o tom nevědějí, akorát si na to ještě nerozpomenuli, tak jako těžko pak je možný vám jako dokázat kdykoliv jako opak, jakoukoliv metodu. Já přece nebudu převádět jejich představy na moje. Já přece je nechám, aby prostě budu s nima dělat něco takového, co ten, co to je s tím otrokem, jo.
Já prostě budu muset prostě pomalu je nechat vykonávat ty postupní akty geometrické, až oni uvidějí, že jim to nefunguje, když by měli teda nějakou jinou. Jak tady to rozlišíte, jestli oni si rozpomněli na něco, co teda je ve všech duších lidských stejně, anebo že je to naučíte, že jim naučíte, jak se na to mají správně dívat po Euclidovství. A nejde o to, že to je ve všech lidských duších stejně, tak jde, tam jde o to, že to tak je. No, to je ještě horší. To je ještě horší, ano. Ještě silnější tvrzení. Ale pokud by to mělo být jinak, tak by to vedlo k takovému jako opravdu směšnému skeptickému relativismu, to je jako vážná věc. No. Nejde o to, jako, že bychom tady tvrdili, že to jako přehnaný. Ono to tak je, ale ty zvěstí se nevěděl. Ale je to tak tvrdě. Ale ne, ale jak můžeš tvrdit, že to budou jako svůj tak vidět? No, tak ty tady pravou hlí chrámy i v Číně. No, ale v Egyptě a všude. To už je přece jenom čistou geometrii prostě neumějí. No, počkej, se neumějí čistou geometrii jako vypracovanou nauku. To samozřejmě... Ne nauku, jako fenomén toho hezký antiky. Jo? To se objevilo prostě v antice, tady ta čistá geometrie. Nikde jinde ji neměli. Samozřejmě, ano, že to měřili, ale neměli ty čistý útvary, toto. My jsme museli zase jako podrobně probrat, to, co to teda znamená to vynoření té geometrie v antice. No. Je potřeba prostě, když to jde stručně, tak prostě ty filozofové, ty sofisti, tam prostě tak dlouho se hádali a vymýšleli si na sebe takové potačky navzájem, až prostě se Platonovi podařilo to vyšetřovat. Myslím, že to může mít jednotnou hlavu a patu a dělat z toho prostě systém. A to se dělo patrně jakoby paralelně, zároveň s tím, jak vymysleli geometři systém geometrie, tak Platon vymyslel systém filozofický a kdo ví, jestli teda ta osoba nebyla vlastně toto zná, jo? Že to třeba Vyskova tady mě odpravuje, že to není ideální geometrie, to právě. Zázračným způsobem vytvořit tu systematizaci toho. Ale to už jako nebudeme, asi nemá smysl do toho. Začali jsme o jiných věcech. Ne, jako to je mě o tohleto. Já si myslím, že příliš jak si podceňuje veškerou lidskou vzdělanost o mě vzdělat. Tohleto je, myslím, jako takový typický evropský. My máme něco, co jinde neměli. Evropa měla vědu, jenom proto, že je to asi antika. Takže to je, jo, ta antika je skutečně proto Evropu vědata a není pravda, že byla všude stejná. Ale nemají to všude stejná, všude stejná, ale to je jiný. Ale nejsou, nemají to protestskou protestskou minulost. Proti tomu já nic nemám a ty to vědu od nás všichni přeberou a nic jim nemají. Ale bez toho náhledu. Ale i ten náhled doženou čase. Ale my nejsme věkové pro Boha, my jsme to taky převzali. No právě. To je prostě zotročení duchovní celého světa. Ale to je nějaký sebemrskačky. Všechno od nás převzali, nejen dělat. To není sebemrskačky. Ty kultury, ostatní, prostě podlehlí dělat. A protože byla lepší.